Čau lidi, já jsem Tenča a jdeme si otevřít kalendář. To je takový, že tam prostě dostaneš nějaký skřítky, nevím, jdeme něco tak toho, pokoj samozřejmě není, ale kdybyste se tak poptávali, je to u babičky a natáčím přes babičin mobil, takže budu hodně málo natáčet, takže tak. A teď si jdem otevřít první prostě tričko. Tak, já to otevřu. Počkejte. Takže lidi, takový skřítek. Oh my god. Ten je mega hezký. Jako dobrý na to. A jdem se pustit na další, na dvojku. Hustý. Ten je jiný zase. Tady tomu. Tenhle má ručičku. Ten druhý nemá. Jako já vím, že doma máme takový skřítky, ale dva. Jeden má prostě dlouhý nohy a druhý je takový tlustý, velký. Čo tak? Počítám mají to ten. No tak. A prostě jdeme se vrhnout a tři. Tak. Co to bude? Jenom musím trochu urychlit, jo? Ten je hezký. Až dokud oni postupně voní. Já s nima prostě budu spát. Nebo to ještě k tomu i pověsím na náš stromek. Budeme mít červený. Napište do komentáře, jestli budete mít taky červený. Jdeme na 6. Teda na 4. Ten je opravdu teď jiný, ale. Zase takhle vypadá. Zase jinak. A taky jinak voní. Mám 4. A ještě poslední. Je to 5. Počkat. Tak to se nekoukejte. Chce to fakt vidět? Tak jo, 3, 2, 1, teď. On je fakt opravdu krásný, jako v realitě. Vypadá úplně mega dobře. To vám slibuju. On je třeba mega hezký. Ty vá. Ten je ale mega hezký. No. Tak máme prostě tady tyto. Bye.